mě udivuje, že já ji znám v přímém kontaktu 30 let, možná díl, a že vždycky ještě vyplave historka z její paměti, kterou jsem nikdy neslyšel. Že? Slepice, oštěp, to znají všichni a jiný. Oni vymýšleli takové hlouposti, takové fóry, že opravdu to národní mužstvo drželi pohromadě. A to už se dneska nevidí. Třeba oni vymýšleli různé polibky, že to mě Emil vysvětlil, že kuřecí, že takové ty slepičí, a pak mě ukázal, že teleci a to mě oblízl jazykem až k uchu. Když jsem mi dělal ten překlad, tak jsem říkal, protože jsem s mojí ženou na Skypeu každý den, tak probíráme denní zkušenosti, tak jsem mi říkal, že Dana chtěla přeložit takže jsem mi to přeložil a napsala, že jí to dám zítra. A ona říká, jo, a co chce říct, přečti mi to, máš to vytištěné, říkám, mám, přečti mi to, tak jsem mi tam přečet, jo, I'm very glad to welcome you in our beautiful Prague, and bla, bla, bla. A teď ona tam řekla doslova v té češtině, jo, já jsem také stará atletka, házela jsem oštěpem a tohle, čili to. A já jsem to přeložil, nepřemýšlej o tom, jsem to přeložil. A moje žena říká, co? Ty jsi tam přeložil I'm old athlete, přeci Dana není stará. Co mi to tady povídáš? Říká, tam napíšeš previous athlete, jo? Nebo former athlete, jo? Tak jsem to napsal, tak jsem to řekl Daně a myslím, že jí to potěšilo, že ona má v mé ženě velikou kamarádku. Tak jsme jako běželi ze Strahova v teplákách až do Prahy, dolů do Půjčovny, jako na oběd Daně. No a teď, a ona hezky osprchovat, ne? Tak my jsme vlezli do koupelky a teď jsme si ze mnou říkali, my se budeme teď koupat a odpoledne zase máme trénink a budeme se zase sprchovat, tak jsme jenom pustili sprchu a bavili jsme se, ne? No jsme vyšli ven a pojď sem, Emila, olízla mu ruku, ucítila sůl, tak zpátky. Při první návštěvě, když přijela do sklepa Dana Zátopková, tak bylo již jako pozdní večer a Dana se mě zeptala, Jožine, kam můžu jít na WC? A já říkám, paní Dano, já tady nemám žádné WC, já jedině, jestli chcete, před sklep doprava Koříšku. A paní Zátopkové se to tak strašně zalíbilo, že přestože už teď jsem zmodernizoval ten sklípek a je tady už trošinku slušné WC, ona dodržuje tradici zase Koříšku, tak jak to realizovala v letošním dubnu při běhu Velká Morava tady v Mikulčicích ve sklípku v Mikulčicích.